máme čas, ještě tam jsou. Jak říká malá, kolena, palce. Tak nějak to bylo letos, takže doma furt. Ne, to pak si z cukru? Pinguíni u nás teďka valí, jo, furt. Co ti taky ti zkušňáci? Pac-Mac, taky ti čerý zkušňáci, jak valí, jo? Pinguíni. Jo. To byl veď, jo, furt. Máša a medvěd. To je no, to je teďka nejlepší, jako by se... To je vlastně ruská pohádka, která vlastně přespívaná částečně i do češtiny, protože nebo přespívaná, přemluvená, protože tam moc nemluví, jo. To vlastně to se jedná o Mášu vlastně a o medvěda, hlavně jakoby ty dvě hlavní role. A má tam vlastně různý, že tam furt za medvěda chodí, furt otravuje. A to je furt, to je tolik dílů a já se to potrobuje. Ne, to mi jako by ani malé nepouštěl, malá má 3 roky.
pěkný. Dobrý, všechno vyšlo. Všechno vyšlo, Luďo. A to asi dobrý? To má strašnou sílu, vole. My to máme převážit, ale já jsem doufám, že nebude něco svý bodě. Fajte. Vydržte, jdete to do boku. Co spravit? Míšo! Míšo, dejte jim lana! Dobrý, dalo se to. To má tlak jak bláze ta osmička. A má je totiž dobrá, nebo ne, nová, to je záložka, jsme zehnali. Složenku. Normálně si přetam napíš, tady bylo vyraženo 50 kčs. Ještě.